Mafia 1. Vytvoríme si nový save, který se volí a prostě jdeme hrát. Tak to. Dobra, prvá mise je významný. Nabídka, která se neodmítá. Takže jinak se musí v této hře, který furt skoro zomrem. Furt to půjde až na druhý krát, lebo furt ma zabije toho pauzy, lebo on má len toľko života sa mi zdá, alebo 3 takže tak. Ideme. Teď mě dobře poslou. Musíme secást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to! Já nechci umřít! Já nechci umřít! Postřelím vám palice! Zdechněte! Přidej, jestli se z toho chceš dostat se zdravou kůží! Můj taxík! Šlapni na to, jsou pořád za náma! Šlapni na to, nebo je s náma amen! Můj taxík! Šlapni na to, jsou pořád za náma! Přidej, máme pořád tu zastup! Rychlejc! Sorry, ale ta betára už má něco za sebou. Šlapni na to, jsou pořád za náma! Zabiju vás! Šlapni na to, nebo je s náma amen! Přidej, nebo ještě než nás zabijou tebe! Já nechci umřít! Rychlejc! Rychlejc! Teď mě dobře poslou. Musíme secást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kam! Parchanti, přijďte! Ano, teraz to už nebudeme otáčet, ale pojďme do opačné strany. Teď mě dobře poslou. Musíme secást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kam! Šlápni na to, nebo je s náma amen! Šlápni na to, jsou pořád za náma! Rozstřelím vám palice! Koukej na cestu! Takže prehráli jsme tuto misiu, ale vy tady to teda poslouchali dobrobor, začali asi s tím to. Teď mě dobře poslou. Musíme secást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kam! Idiote, jeď! Můžeš trochu přidat? Chceš skočit jako to, nebo co? Rychlejc! Můj taxík! Rozstřílím vás na hadry! To prdele je snad nakonec!
vlezeš do Salieriho baru. Já ti budu ukazovat, kterým směrem to je. Nezabloudil jsi náhodou? A jsme doma. Počkej tady, kamaráde. Sám skočí za panem Salierim pro tvoji odměnu. Díky za pomoc. Měj se. Pan Salieri ti děkuje stejně tak jako já, Pauli. Tady ti posílá nějakou kompenzaci za škody, které ti vznikly na autě a za tvoje služby. Jo, určitě díky, že pana Salieriho pozdravuju. Pan Salieri ti taky vzkazuje, že je ti moc zavázaný. Kdybys někdy něco potřeboval, můžeš kdykoliv přijít, protože pan Salieri nezapomíná na přátele, který mu pomohli. Kdybys měl zájem, možná bychom pro tebe měli i práci za slušný peníze. Dobrý chlapi jako ty bereme vždycky. Jasně, budu o tom přemýšlet. Fakt. Ale asi už budu muset jet. Dát do kupika.